kámo, to bude úplne na tesno. Fú, kámo, zdá sa mi, že dobré. Ty vole, to čo bola za rána? To parkování moc hrotíš tady si na Moravě, k***a. Po 9 mesiacoch tu máte ďalšie moravské PVHU. Keď ešte u mňa nemáte odber, tak ho dajte a skúste ho dať malíčkom. Nepýtajte sa ma prečo. Proste daj odber malíčkom. Tento diel PVHU bude úžasný, takže sa usaď a užívaj si video. Bežte von v kraťasoch. Jo, to je bedroku. Kámo, jaké je teplo, ne? To je neskutočné. Otvorte v Moonovej Audine Surströmming. Jak to nevie, čo je to Surströmming? Je to najsmradľavejšie jedlo na svete. Jo. Jo, Matez mi dovolil, že si môžu dať rybičky. Ty retarde, proč stříkáš vodu dovnitř do takového drahého auta? Kamož mi tam otvoril Surströmming. Ohol Marley mu nohu. Ne, bude jak Ronaldo. Ne, celou? Len tu do spodnú časť. Tak to bude vypadat hůř. Kamo, teraz to môžeš využiť, lebo si môžeš dať tetovanie. To je hnus. To je divný, ty vole. Teď si tam dám tetování, tak kdybych hladil Čeklouda po hlavě. Presne tak. Ukradni Marleyho YouTube button. Který kreten tady... Čau, počuj. Dám ti toto za úžasnou cenu. Na. Tak za takový hovno bych ti dal maximálně tak 10 korun, když to je jenom za 100 000 odběratelů. Co je to za debilka? Už se radšej! Hoďte si Lanopols. Spýtaj sa Marleyho, že či nechce tvoju Audinu. Hej Matez, nechcel by si moju Audinu? A umí tvoje Audina toto? Ne. Tak to nechci. Kúpte si v obchode vtákov. Jedeme koupit ptáka, naši budou nadávat. Jdu si koupit pravýho moravského ptáka. Tak tady jsou na mandulky. Takže sme kúpili jandulky. Tak, máme to ready. Myslíte si, že vylezú? Oni sú úplne tam vzadu. Ej, yo! Kamo, oni sa musia cítiť jak ľudia, keď sa mali sťahovať do komunistických bytov. Robte celý deň to, čo Marleyho psi. Baby, ty seš háfo, baby, chci tě háfo. Ukazuje S, já jsem tam jak pes. Háfo, háfo, háfo. Zatancuj pred Marleym náš Matej. Náš Matej, ten ho má dlouhatej. A už se nevracej, k***. Urob babičku z obsa. Teď ti přidám 30 let. Daj do Marleyho oktávky 3000 koní. Teď vám ukážu, jak přidat na auto 3000 koní. Aby to mělo pravé moravské vibe, tak tam ještě jednu moravskou vlajku. Tímhle to úplně pohřbíme. Kamo, to nám bude chytať mimozemské vlny. Kdybych potkal takový auto, tak si řeknu, že v tom jezdí úplný retard. Urobte parodiu na Andrewa Tatea. Správný chlap nepoužívá mobil. Vstaneš, ťukáš si tam nějaký své hovna. Pokud bys byl správný chlap, tak bys mobil v životě nepoužil. Jsi otrokem svojí doby, chápeš to? Děláš si nějaký kokotinky na Messengeru. Používej notebook nebo počítač. Tam máš limit, kdy u toho sedíš a kdy ne. Ale ne, abys byl ty vole na mobilu. Jak bůz. To jsem nechtěl úplně říct. Ale vyserte se na vapo, je to zdraví škodlivé. Priviažte skateboard na oktávku a choďte sa prejsť. Otevři okýnko. Ty vole, jedem. Je to divný, můžeš trošku zrychlit. Ty když zabrzdí, tak já nežil chvíc. A tak je to BMWčko. Ty vole, tady bylo nějaký. Čus, kdyby tady nebyly ty hovna na zemi, tak by to bylo ty v pohodě. Ty vole, počkej, je zatím to černý. Urob úvod videa ako Fizzy Style. Zdar lidi, v dnešním videu jsme se rozhodli, že se půjdeme podívat do strašidelného moravského domu. Co na to říkáš, Marley? Já upřímně nevím, myslím, že nás Fizzy čeká spoustu nepříjemných překvapení.
No to teda, ale ještě předtím dejte 10 000 lajků na tohle video, abyste nepřišli o žádné další video. Daj Marlimu zahrát nějakou rage hru. Česká zdravím Marli u dalšího videa. V dnešním videu si zahrajeme Jumpíček. Kurva, já jsem se nedostal ani přes první překážku. Kurva. Vráťte sa do roku 2012 a urobte nejaký vtedajší trend. Con los terroristas. Zatancujte si na šláger. Ožárte se. To co je za zadebilní úkol tohle? Chod do moravskej posilovne. Ještě zaber mi pot. Lukášo, no toto. Urobte nanuk z piva. Teď vám ukážu recept na nejvíc české nanuk, který jste kdy viděli. Ne, znova. Minule jsme tu mali víno a teraz pivo. Tentokrát to necháme pořádně zamrznout. Nice. O 48 hodin později. Tak se vám podívat, jak to dopadlo. Máme tu pivní. My jsme úplně retardi a zapomněli jsme tam dát špejlu, takže to je v téhle podobě. Vypijte celé pivo bez toho, aby ste si grgli. Jo, toto je veľmi hulvácky úkol, takže si z našeho grgania neberte príklad. Poďme na to. Už se mi chtělo. Ja sa držím. Skoro moje hrdlo to nezdravé. Já se pobil. Kámo, ja. A na konci můžem, ne? Jo. Konec. Kámo, těme normálně vyšla pára z ústek drakovi. Ty jsi negrgl? Ne. Daj tomu chvíľu. Východňanom to tak viac trochu spracuje, vieš, v tele. Takže preto negrgajú. Hej, kámo, grgaj. To čo mám za grgy? Ja grgám jak prasa, ty kokos. Třeba vzduch. O, teraz to ide, kámo. Nech Munz otročí Marliho. Chceš mi říct, že ty jsi mě mohl využít na jakoukoliv činnost a tady celé dny budu stříhat baný Minecraft ještě ve Vegasu. Držu a maké. Já to nedávám! Pohľadte Marliho stíry. Tak, jdem pohladit štíra. Teď spí, protože oni přes den spí, takže možná budou trošku nasraní. Aha, tak tady ti dva jsou na zemi. Ty jo, to by som nechcel mať na ruku. Jakože oni, když jsou rozespalí, tak jsou nasraní, takže já si dám taky pozor. Stavíš do útočné pozice, takže už na to seru. Jakože abych ho pohladil takhle, on tady na vrchu má už oči, víš, takže nechci ho provokovat zbytečně. Urobte moravskú polievku. OK, Matesu, čo to dneska bude? Dneska si uděláme takzvanou staromoravskou polievku. To nemyslíš vážne, že ideme variť pivo? To už tady jednou bylo a už víme, že to proto nesmrdí. Ale tohle bude polívka přímo. Včetně nudlí. Ty si zobral aj cestoviny, aj bujon, tak toto je OK. Toto nechcem vedieť, čo z toho vyjde. To nefunguje z nějakého důvodu. Ani táto elektrická pec nechce, aby sme to robili reálne. Teď musíme počkat. Later. Nastal čas přidat tohle, aby jsme tam měli nudle hezky. Kto to kedy videl, brácho? Tak, teď se nám hezky rozvaří. Moment, ja sa toto nevyznam, ale ja som Slovák. Staročeský pramen je veľmi populárne pivo. Starobrno dokonca. Jo, ale to je docela mým pivo, Starobrno. Ten se jak braní. Takže nebude nejak extra veľa ľudí, že čo to budú hejtovať. Já myslím, že je málo příznivců Starobrna. Tak, teď bych tam dal ten bujon. Podle mě tohle kombinaci ještě nikdy nikdo neudělal. To je ještě houbový bujon. Takže to bude ešte lepšie.
Hej, toto bude hrozné. Už to smrdí. Jo, ale ten bujon toto... Hej, to sme nejak nedomysleli, to malo smrdiť, ale ten bujon tomu dodáva takú tú vôňu. Later. Fuj, ty vole, tak to je hnúza, ale čo k tomu? Fuj. Hej, aby som mal opísať ten smrad, že to vyzdvihne proste akýkoľvek smrad a tie také najväčšie podtóny v tom pive a zhorší tak 20 krát, lebo toto je odporné. Už dobře. Možná už jsou už pálí. Ešte na tom najhoršie, že ono to vyzerá ako reálna polievka. Eating time! Poďme na to. Tak, to je krása. Jakože do toho se mi chce nejméně v historii tady do toho. Kamo, ono to chutná jak mydlo reálne. Kamo, mňa naplo. Nechci to žrať, kámo, to je hnus. Ja? Toto mám dojesť? Ani náhodou, kámo. Vylezol som na strechu a toto ti nedojesť. Tak to je nejhorší chuť, co jsem kdy měl v hubě. Je to horšie jak surströmming? Je. Surströmming je aspoň slaný, a toto je reálne To je fakt hnus tohle. kyslo, horké, korenené. Ešte ten bujon tam, dáme to psom? Vy se ožrali. Zareagujte na Marleyho staré videa. Protože Samo nedávno reagoval na svoje staré video, tak já jsem si vybral to nejhorší video, ale fakt nejhorší video na mém kanálu. Ešte ho máš súkromných. Takže... Je to soukromé a fakt se za to stydím, takže si dovažte, že jsem to sem vůbec dál jako. Všecky vás zdraví Marley a tady ten zelený hňup u dalšího videa. V dnešním videu si ukážem pár věcí, co určitě nedělat na prvním rande. Sice jsou zrovna na skutečným rande, ale byla tady taková nuda, že jsem se rozhodl natočit video. Nebude ti to teda vadit, jo? Počkej, to je z market. Nevadí ti, doufám, že mám tady ty hadry. Můžu říct nějaké zajímavosti k tomu videu? Můžeš. Kromě toho, že já jsem sestříhal její video, který ona nikdy nevydala, i když mi slíbila, že mě jakoby tím podpoří, protože by se mi tam nahodili odběry, tak ještě ten nápad vzala a natočila to starým, takže já jsem měl vydaný jenom svoje video, ona to video, co jsem mi sestříhal, nevydala, protože řekla, že tam byl blbej zvuk, což byla pravda, ale natočila to starým. Dobrý den, dáte si něco na pití? Na pití? Já mám vlastní, tyhle! Hruška 2009. Došly mi peníze a nemám čím zaplatit. Jediná možnost, jak to vyřešit, je... Utíkej! Přijde ti to vtipný, nebo je to cringe? Skôr ja sa smejem z toho cringe. Když to vyšlo, tak v ten den jsem poprvé viděl hlášku cringe, že tam všichni psali po to video. Jak tam máš dislike na tom videu? Já jsem si dal sám dislike reálně, ale na mou obhajobu to video bylo udělané v brutálním časovém presu, protože té market se nechtělo, jo. Jí se nechtělo natáčet, takže my jsme to dělali asi hodinu předtím, než odjelo. To je pro dnešní video asi všecko. Dejte marketě odběr, ať taky nějaké má. Ale se smálo. Tak myslím si, že je to brutální cringe a jsem rád, že jsem se trošku posunul, no. Tak, a toto je koniec tohto PVHU. Dúfam, že sa vám úlohy a scénky v tomto videu páčili, keďže PVHU nevyšlo vážne dosť dlho. Kanál Marilo máte dole v popise a dajte mu tam odber, pretože aj na jeho kanáli budeme točiť ešte veľmi veľa spoločných videí. Keď ešte nemáte môj merch, nájdete ho na moonomerch.sk a keď sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like. To je všetko a užívajte dňa. Ten, kdo vydrží nejdéle betonu, získá 20. No to teda, ale ešte predtým dejte 10 000 lajků na tohle video, aby ste nepřišli o žádné další video. Ještě to udělají takový ty kolečko. Jo, ešte toto. Počkej. Jo, Tome, dojdi a řekni, co to je za debil. To parkování moc hrotíš, tady si na Moravě.